Čau lidi, já vás vítám u dalšího vlogu, takovým se klepe ruka. Já jsem nenatáčel teďka vlogy z důvodu, že jsem byl nemocnej, dneska je středa. A už je mi trochu líp, teďka točím aktuální vlog, já ho hnedka sestřihám a pak ho vydám. A máme tady, jen tak jsem se rozhodl, že prostě budu točit, už je mi líp, ještě zítra tady budu a v pátek, ježiši, se mi klepe ruka furt, a v pátek půjdu do školy. Teďka, jak ukazuje Windows, tak venku je 7 stupňů a tady je krásných 28 stupňů. Zaostři, že by servíček topil. Jinak tady, jak jste viděli monitor, tak už mám tadyhle komp. Akorát já vám řeknu takovou hodně, ale hodně smutnou zprávu. Oni ty experti to sice vyrobili, ale 5 dní, jistě jsem měl 5 dní, kdy byla záruka, pak už končila. A zrovna těch 5 dní ještě předtím, než měla končit záruka, se ten komp prostě rozbil, jak jsem říkal, a rozbilo se SSDčko. A jestli já vám to ještě půjdem tady něco, co nesmíte vidět? Ne. Tak jakhle můžete vidět krásně moji plochu, která je úplně prázdná. Výborně, povedlo se jim to. Super levná PC, myslím. Oni mi to sice spravili, ale tak, že tam hodili nový SSDčko a já jsem přišel úplně o všechno, co tam je. Takže jsem nainstaloval Forzu, Minecraft a jak se to jmenuje, to další, Fortnite. Nejde mi aktualizovat, teda přihlásit se na Steam, což je fakt skvělý. Epic Games jsem zařídil úplně v pohodě, takže Fortnite tam je, to normálně hraju. To mi padalo stále, což nevím jako proč, prostě mi padalo Fortnite, ale funguje už. Nevím, jak se mi to, jak to jako, proč to tak bylo, ale už to jako funguje, ale prostě svoje Minecraft světy tam nejsou. Teda moje Minecraft světy tam nejsou, takže skvělý, mám radost, takže všechny ty díly z Minecraftu, co jsem točil, tak zase nemám. Nevím už, jak to budu řešit, protože tohle mě jako přestává bavit. A bojím se, že já na tom kompu budu dělat a za půl roku se to rozbije znova, nebo se něco stane prostě. Protože, mně se o tom prostě nechce mluvit. Ale když si tady kliknete hezky místo grafiky a procesoru na SSD disk, tak se vám tady objeví tohle. To je nějaký Toshiba disk. Jo, máme radost určitě, je to skvělý. No, jako úplně se mi nelíbí, že mám zrovna Toshiba disk, teda SSDčko, nebo disk vlastně, to je taky, ale bych to řekl konkrétně. Ale nevím, no, teď už včera, dneska je 13.10. To zase je. Takže včera to bylo? Asi včera nebo předevčírem, měl nějaký ten den prostě, takhle poblíž, tak skončila záruka. Takže teďka, nevím, teď z toho asi, já si už jako, jak to říct, chvilka přemýšlení. Konfiguruju, ne, teď jsem to řekl asi blbě, Vodoslave, zmizni, tady vejít nesmíš. Ale bože, on tady vleze furt do těch kabelů. No prostě si konfiguruju, já nevím, jak se to řekne. Já nevím, ale vy asi myslíte, prostě si stavím nový komp, ale jenom ne fyzicky, ale prostě si ho, musím si ho navrhnout, takhle to řeknu, konečně jsem to řekl aspoň nějak. Takže přemýšlím, co budu mít za základní desku, co budu mít za disky, za SSDčko, co budu mít. Rozhodně volím Intel, jako vždy. Nemám rád AMDčko, sice jako údajně asi lepší než Intel, já to nevím. Tak prostě chci Intel od dětství. To furt klepe. Od dětství mám Intel. Ježiši, teď zase nemůžu mluvit pro změnu. Takže asi si vemu tu i5, co je tady v tom kompu, a tu grafiku a dám to do toho nového kompu a mně se furt klepe ruka. To je výborný. A už je to méně stupňů. Nějak já vám tady ukážu ještě teďka ve studiu, jak to tu vypadá, jenom tak jako lehce. Samozřejmě, jak jsem furt slibuju studio tour a bude, furt je tu trošku, ještě to tady není zařízení tak, jak to má být. Já nemůžu najít stále HDMI kable tady na třetí monitor. Je to hrozný mít dva monitory, jo. Opravdu potřebuji ten třetí, někdy potřebuji i čtvrtý, ale třetí stačí.
Jo, čtvrtý bych využil opravdu třeba jednou za týden, nebo jednou i za měsíc, jinak tady můžete vidět krásně server. Tady pod tím další komp, ale ten ukážu jenom takhle. Můžete vidět, že tam je hodně větráku. To je všechno, jo. A tamhle dole kousek můžu ukázat. Můj chladič. Novej. Kdyby tam něco bylo vidět, co tam být vidět nemá, to bude samozřejmě nějak něčím rozrastrovaný, že tak řeknu, protože už edituju tak, jak mám editovat, sám edituju pro sebe videa, takže super. Tak, vrátíme se k mému serveru. Tady profi chlazená grafika, ventilátor ze spoda, ventilátor na grafice z 3D diskárny a na tom ještě nějaký obyčejný klasický intelátský stok. Další ventilátor, ten je takhle napojený hezky na zdroj, tady taky nějaký, jenom tak zaplej na 5 V, tady přes noc vlastně, tady ten ventilátor a tenhle, jo a ještě tady ten, tady všechno přes noc, to je furt vlastně, to je napojený tady na ten zdroj a tenhle samotný komp, ten napájí zase tenhle zdroj nahoře, 300 W všechno, nebo tohle je asi 250, nevím, tady takhle ještě chladím zvlášť server. Přes tady ten počítač, i když server teď není zapojený, jako nejsou tam zapojený žádný kabely. Je to hezky na okrasu, jinak. Teď koukám, že to ani nesvítí, on je i vypojený dokonce. Teda vypojený vyplej. Protože tady vlastně mám takhle ventilátor na to, tento jenom chladí z téhle strany a tahne vzduch. Tady můžete vidět takhle, byl ještě jeden ventilátor. A hezky takhle ze strany to vyfukovalo a ze zádu to nasával vzduch. Úplně ideálně, ještě bych tam dal takhle ventilátory, to by bylo úplně nejlepší a tady ty bych odendal. Protože já tady mám tady tyhle ty malinký vibrační motůrky, bych tomu říkal. Nemám ten druhý, nemám ještě jeden, no to je jedno, prostě takovýhle ventilátory. A ty jsou opravdu šílený, protože jak jsou malý, tak strašně dělají vibrace, takže já to tam musím připevnit. Opravdu napevno, nemůžu to tam jen tak hodit, což teď to tam je jen tak hozený a tohle ještě v pohodě, tady je. To dělá strašný vibrace ty ventilátory, jak jsou malinký a to je opravdu strašný. A tady já vedle toho antistresového banánu mi tady spadly ramky, no tak to je strašný, ježiš, tu hranulku jste neviděli. Teda jako hranulku vlastně, vůbec nevím, ani co se tomu říká hranulka, to je jedno, to jste neslyšeli vůbec to. Nevím, vůbec nic jsem neřekl, jo. Takže znovu můj server a to je všechno. Vepředu stále 2P12, ještě vám tady jen tak jako ukážu, ale nesmím toho ukazovat moc, ještě jdu postel, to asi víte. Tady takhle moje krásná vitrína, třeba tady mám Jägermeistera a všechny ostatní věcičky. Nejvíc se mi, to nebudu říkat, co se mi tady nejvíc líbí, samozřejmě není to tenhle týpek, kdyby si to někdo myslel. To je vlastně socha v Belgii. Ale kde to je? Jo, aha, to není tady. To je tady, tady dole, takhle mám hezky uložení ventilátory, tohle je ten ventilátor, který zaostří, který strašně zřve. Hej, co je? To je Samsung tohle. Ten byl vlastně v tom serveru a místo toho jsem to vyměnil za takhle vypadají ty P12-ky. Já je mám vlastně tam vepředu, jak jsem říkal. Jinak stůl mám tady takhle. Si dám, děkuju. A to je všechno tak nějak. Tady mám takhle krásný RSO model. Model Fabie. Opravdu pěkné. A pak tady mám ještě nějakýho Médu. To ostří hezky. Taky pěkný model. Vypadá to fakt hodně hezky tady to auto. Model teda, ať jsem to řekl blbě, sakra. A tohle toto si myslím, že je Hot Wheels. Nebo ne, já se podívám vteřinku. Nevypadá to, já se v tom moc nevyznám teda. Vím, že mi to tu leží, vypadá to pěkně celkem, tak nějaký model, ale už to není nic, co se někde jako dělá nějak originálně, když to tak blbě řeknu. Třeba jako tady tyhle ty. Ale dole je Superb a Scala. Ty jsou škodovky. Taky opravdu stylový modely. Aut. Já o tom někdy budu točit video nějaký, jo. Ještě tady mám třeba, sakra. Ještě tady mám třeba nábytek Klor, Mercedes samozřejmě. Skvěle, a pak tady mám AMG. Tohle je myslím,
To je tak GTčko. Jasně, už jsem si vzpomněl. Tohle GTčko krásný červený. To má ment vlastně, akorát teďka v té nové barvě. A jako... Taky moc pěkný. Akorát tady už se mu trošku loupe barva. Jako já ho mám od dětství, tady to GTčko, takže... Zaostři. Nice. Takže už když jsem byl hodně malej, nevím kolik mi bylo, jak jsem se s tím hrál, takže je to trochu pomlácný, což mě celkem mrzí, ale... Je to tak, a pak vám tady ukážu největší skvost. Tady mám... Aby jsem to řekl dobře, ale ježíš, tak to je škoda. No. On to je hodně hezký auto. A má... Ne, proč to musí být rozpadlý všechno? Je to je... O tomhle autě bude taky video, až si o něm něco nastuduju. Má krásný kola, to vemu asi někam na, do světla. Na světlo teda. To mi dala moje sestra, když jsem byl malej, teď mi to došlo. Teda když jsem byl malej. No vlastně byl jsem malej tak nějak. Ty to je. A nebo mi to dal táta, já nevím. Ale ty kola, to je hustý jako. A když se podíváte dovnitř, tak ono to bylo závodní určitě. Když tady jsou hasičáky. Já tady odsaď. Tady už to není ani, to jsem musel bindat určitě. Prostě... Nádherný auto. Zase neostří, mě to zaostřilo předtím. No, trochu aspoň. Takže o těch autech ještě bude nějaká řeč, nějaký video. Protože jsou fakt skvělý, nebo hezký aspoň. Tady už je to teda hezky uštíplý. Teď vám ukážu ten motor na, za světla aspoň. Teda na světlu. No. Ne. Auto pěkný. Jsem dělaný pes. Takže tohle to už bude všechno pro tenhle vlog. Byl takový nudnější, ale ještě jedna taková drobnost, kterou často říkám ve videích. Sledujte mě na Instagram pejsek podržítko Voropád, je to spíš Voropádova Instagram. Na začátku byl, nebo teď už jsem ho nějak přebral já, ale furt je to Voropádovo, když tak řeknu. A zrovna jsem na něj fotil tohle tu fotku základních desek. Takže se určitě podívejte, sledujte to a ještě Facebook Jirka Klor. A pokud nevíte, kam si zajet na dovolenou, tak doporučuji Hotel Klor Doudleby, zaregistrujte se teda. Ach jo, ubytujte se tam přes booking.com. A pokud chcete luxusní, stylový a anglický nábytek, tak doporučuji Nábytek Klor České Budějovice. To bude ode mě všechno a zatím čus, takže Voropáde, pozdrav. Tady, hej, nahoře, zdar.